Zdravíčko, vítejte u nového videa ze hry Ark. Tohle je třetí část po hodně dlouhé době u tady té hry. Ale než to video začne, tak bych vám jenom chtěl doporučit ten server, na kterým hraju. Je to Joke Juice Ark, neboli Team Coma Friendly Players, 3x XP. Tady vidíte IPinu, jméno, hosting v České republice samozřejmě, Facebook fan stránku. Prosím, připojte se na ten server, jestli chcete. Je to úžasný server s aktivníma adminama a s úžasnýma hráčema. Jenom potřebuje prostě nějakou pomoc, tak jsem se rozhodl, že mu takhle pomůžu. A užijte si videjko a u příštího videa zatím čau. Kámo, my všechno zabijem. Kámo. Prčis, to se nepovedlo teďka. Kámo, to se nepovedlo. Sakra, já jsem nemohl najít ten správný příkaz, jak ho zase smazat, sakra. Hej, tak teď jsem fakt spanikařil, bráku. Já taky už jsem panikařil taky. Sakra. Hej. Co všechno zničí, Lukáš to. Ojej. Tady něco chybí. Proč ho fackuješ, on za to nemůže? Fackuj mě. Takže jako když to sežeru, tak co se stane? Tak uvidíš, tak budeš nabufovaný jako tak, no. A mám to už teďka sežrat? No klidně ho můžeš, teda můžeš jít klidně i dál do lesa hlouběji, víš. No. Oh. Ty kokot! Ostrojek. Já jsem to sežral nějak hodně, kámo. Je 79, 69 sekund teda. Ne. Tak to jako na mě bude to? Tahal moby? Všechno. To si děláš, všechno píču. Všechno živoucí okolo to na tebe potáhne. Abrakadabra. Ty píču, to je randál, kámo. Takže on není na tady mapě, tady ten, jo? Ne, on je v Aberration, bohužel. Jo, jasně. Tady sice je část Aberration, ale není tam tady tenhle drak. Kámo, ten je krásný. Ten je strašně pěkný, tady ten drak. Moc se mi líbí. No, klidně můžeme pokračovat v túře. Túra. Túruro. Túruro. Co to je, pes tady to? Aha. To je malý jelínek, on je vlastně baterka živá. Ho takhle pohladíš. A on ti v noci svítí. Cože? Svítí rušky. Tak on ho máš za krkem. Cože? Vidíš, on vlastně je lampa. On je lampa. Hasiče. Zde má dcera, nebudit. Tvoje dcera? Mhm. Jsou ne... Aha, už to chápu. Dobrý, v pohodě. Sorry, já jsem... mi to tak se zbátlo. Jo, jasně. Jeho Jana dcera prostě tady spí na zemi, no jaký dobrý. Jo, ona hraje totiž taky, akorát tady se zrovna odpojila a je vidět, že má level 10. To je super. Já jsem taky občas hrával s mým tátou. Oh, co to je, ten drak? To je Glowtail, to je taky Aberration a ten má stejnou funkci, taky svítí. Cože? Hej, ta druhá, ta mapa má normálně to, takový krásný zvířatka, ta další. To je hustý. Jakoby, já v té hře jsem... No. Jsem právě sběratel tady těch mazlíčků, co můžeš strčit na to, víš, na... Na rameno, no, jasně. Na rameno. Tady má budovu bratr se svou ženou. To je celá rodina to hraje. Jo, u nás všichni vlastně. Co ti jeb... se svým manželem, moje dcera. Hej, tak to je
nejvíc, ten drak. Tady padlo ještě více želez. Vypadá to tak. O, ty artefakty nahoře, to jsem se nejka všimnul, jak to svítí. No, nemá všechny, já jsem o všechny přišel, protože mě se zbořila celá budova a tam to prostě vzalo za své. A tady logo Arku, hej? Ej, vidíš, jak spí? Zalomenej dozadu, no. No. Ty spíš lépe? Ale jako... malinko. Aben. Jo, tady jsou, to jsou ty spouště, jsem tam viděl poprvé na té pouští mapě. Scrooge Earth teda. A ten ty se dají taky dát na to, no. Na ramena, jsou mrtě pěkný. Malinko to tady laguje, překvapivě. Překvapivě, tady hodně týmu. Oh, cože? Tajná místnost tady nahoře. Tady úplně hnáta toho draka, ne? Vybrám, myš. Tady je kamera, což já se vidím? Ne, tam je zrcadlo. Teda zrcadlo, aha, pardon. Tady jenom volný prostor, o kterém ale nikdo neví, že jo? Jo. Protože to žebříku si dole taky skoro nikdo nevšiml, že tady vůbec trčí. Jakoby jde vidět, ale malinko, no. A jo, tady je ta elektrika. To je pěkná sbírka tady. To se mi mrtě líbí, jak to svítí, no, to je pěkný. To jsou, myslím, všechny. Moment. Ne, minimálně jeden chybí. Minimálně o jeden chybí ještě. Krása. Máte to tady strašně pěkně osvětlený. O, skleníček. Takhle to vypadá, když máš mrkev, kuřici, ty jednotlivé záhony. Je potřeba, aby u toho byla voda, která to zavlažuje. Dáváš do toho hnojivo, dáváš na to ty semínka, které sbíráš z těch křoví a podle toho ti i vyroste. Hodně pěkný. A kolik z toho máš jako vy, za jeden ten záhon? Celkem dost. To jo. A tyhle z ty květiny jsou vlastně turetky. Přírodní. Jo, už to jsou takový ty, co na tebe flušou, ne? Ano, přesně tak. A jsou celkem dost silný. No, mě by určitě zabili. Se divím, že se jim tady toto, že jediné, co se jim podaří přebarvit, když se sem někdo proplíží, jsou akorát dinosauři. V baráku není možný se ani dostat, no. Hej, ty draci jsou tak strašně pěkní, hej. Jsem nechtěně zmačnul ječku a všechny jsem aktivoval. A co tady za budou? To už vypadá jak vězení tohle to trochu. No, víceméně, jsi si viděl Jurský park, můžeš to podívat. No, určitě. Jo, jasně, hej, tak to je nejvíc, kámo, tak to je nejvíc. Už to chápu. Bude nám chybět, John, pět dní od poslední nehody. Tak to jo, hej. Tak to je ne... Chtěl bych být ten, kdo tam dolů spadne. Oni jsou jako, že to? Na agresory? Nevím, jestli jsou na agresivní, ale určitě pokud je nějaký nepřítel, vy jste v alianci, tak vy jste v klidu. Kdybyste nebyli, tak už vás to sežere. To si píš, no. Kámo, ale... Je tady, tenhle toho jsem dělal jednou na videu, to je tenhle ten, na kterého teďka koukám, který se teďka vysral, tak on může skákat na hnáty, ne? Tady ten raptor o to. Jo, tady tento, ano, oni jsou vynikající, ten Deinichus, a jsou velmi agresivní, tohle z toho, tak k tomu extrémně rychlý. Dolů s tebou! Když ještě kousne, tak krvácí, že ještě... Čo, to je krasavec? To je krasavec! Navíc oni útočí. No jo, těma drápkama. To je podle mě ten nejhezčí raptor, co ve hře je, tyjo. Hej, Seole, neříkej mu to, já jsem se mu tady vysral. Hovado. 10 cm štěmí než já.
No, mám tady vajíčko na pána Dino Nichuse. A ještě o něco víc. Se inkubuje. Za dvakrát víc a ně. Ale hubu máš jak Thanos teď. Co se řeší? Za tebe za... No, já se dívám, jestli je takovej jako s růstem malý i jako ve skutečnosti, tak píše, že má 108. Že mu je 15. Aha. Sundej si kalhoty. Jde mi to líto, kámo. Něco na tom bude. Ty bys ho tam mohl, kámo, podrbat s tím, s těma tvýma vlasama. Jiný kartáč. Nemám je tu vůbec. Tak dlouho ještě. Kuci, už to bude 30 sekund, pojďte se podívat! Miminko! Bude miminko! Bebe! Já mám Alminci, jsem přijel s takovým jeho člunem a moje... My jsme včera dali pářit naše dragony a... Ten, jakoby to dítě tam vletělo, kámo, a nechce jít pryč. Sirena, a včera jsme ochočili T-Rexe. Oh. Asi se z toho posral, kámo. Oh! Dejdara. Dejdara, kámo. Dík. Je tady pěkný! Kurva. To je prdlouž. Neko. Uci je to dítě, ale co děláte? Dobrý, ne? No, ty jsi vlastně ještě hodně věcí nevěděl, co jsem tady udělal, koukej. Jsem tady, kámo, máme... Co jsi mi to provedl s barákem? No, to nechceš vědět, kámo, co se s ním stalo, poslouchej. Tenhle ten frajer, jo, on tady spavnul. Já v tom nemám žádné prsty. Kámo, mám dokumentaci. Kámo, on tady, on ne, jsem... To se nikdy nestalo. Poslouchej. On jsem zandal prostě titána, kámo, jo, ledovýho. A on ti prostě šlápal na barák a já to musel předělat, ale naštěstí mi k tomu dal věci, vole. No. Dá jsem sem elektriku, kámo, je tady víc toho, skříň, sklad, největší organizace, jo. Dá jsem sem jednu další pec, potom tady jen jsem udělal místo na výryhání vajíček. Ježiš, kde je ten pičus, tady je? Jo, on jde za mnou, dobrý. Tadyhle Raptor, další má Troller, jo, a Troller s náma hraje. Kde je můj Raptor? Kde je můj Raptor? Kritická otázka, která rozhodne o tvém osudu. Tady se zeptej kolegy. Jestli ještě budeme kamarádi nebo ne. Kde je ten skurvený Raptor? Ten Raptor je tady, ta 361. Ne, no. Ne, není. Můj byl rudej. Vím, že byl červený, ale padl za vlast, když chránil tuto základnu, víš? Přišel tady T-Rex a ten Raptor, protože nebyl na pasiv, tak přeskočil ten plot, když tady ještě nebyl ten plot. Ten Raptor byl na pasiv, když jsem odcházel. No, ale bohužel skočil přes ty spajky a zabíjel... Bohužel. Bohužel. No, bohužel. Jo, bohužel. No a proto jsem ti vyklouzil tu 360 jedničku, akorát... Vidím, že jsi mi odklouzlil z mé ty uspávací šipky, těch 50, to, co jsem jich měl. To jsem byl já jsem si to půjčil na třikrát, když jsme toho Rexe to chytali. No. Na třikrát, jo? A tak jakoby tak ten Rex je pro nás všechny, že jo? Takže je to zároveň benefity pro tebe. A kamže jedeme? Na trestnou výpravu. Underground, pořádný underground zažiješ. Ten největší underground, co tu je. OK, tak jak to vypadá dobře. On je velký asi jak polovina tady tohoto celé té mapy.
Já vám potom nahážu ještě nějakou munici. Opravdu budete potřebovat. Díky taky. Tam je vlastně spousta hmyzu, že jo, dole? No, já si na to vezmu granáty a to je ideální insekticid. Ideální způsob, jak získat chytin na, na ten legendární rukavice, které mají 450 armoru. Jo? Ty jsou dobrý. Ale ten vstup do ta jeskyně. Toru. Jo. Jsme ready. Jo. Pro případ jsem si vzal i chemický oblek, kdyby na to přišlo. Hlavně se necpěte moc dopředu a dívejte se. No vůbec, kámo, neexistuje, že bych... Hlavně doporučuji nelítat tak. Ať potom nevletíš někdo. Jiný houby, kámo. Vidíte se navzájem, jo? Jo. Koukám, že ten musí být zase někde na... Ať ho sežere, tak ho tam nechám. Kamaš letí, kokot. Víš co, až umře, aspoň víme, že tam je co nebezpečného. O, tady jsou ty houbičky, kámo. Krása. Kámo, tak tam to dál vypadá jako ten, jako v tom filmu, jak se to jmenuje, Uprostřed světa, nebo něco takového? No, však uvidíš, ano, ty myslíš, ano, cesta do... Cesta do středu země. Jo. No a tak nějak to tady, počkej, že uvidíš ten strom uprostřed, obrovský. To bude hotová, ty pič, už teďka to je krásný, kámo, ještě na ty epic detaily. Svítící houby. Bacha. Uhu. Už mi psal. Jo? Píše mi na Steam, že to jeho PC neunesl. Aha. Kámo, jako na ty epic detaily, tady to je krása. Taky to má pik. Všecko na epic. Ne, ale... Tady není jediný. O, zelený drahoká. Já tady nebudu nic brát, protože no, inventář. Jas. Budete těžcí, budete ani lítat. Vzal jsem se jenom 25 nebo 6, jen tak. Do zásoby. No jako jen tak. Jen tak jako no, na schování. Jako trofej, že jsem tady vůbec byl. Mohli počkat na pipík. Jo, klidně počkáme, já si jdu, mám problém. On už tady byl? Ne, ještě mi píma, víš? Když se před náma, hele. A ne. Jo, podívejme, tady to je ten, co drží ten plyn. Oh. To jsou takové ložiska toho plynu, na to hodíš tu, na tu plynovou žilu hodíš ten stroj a sbíráš ten plyn. To jsou potom takové oranžové kulí. Tak já si nějaký vezmu. Nejsou těžký. To je dobrý. To tady někdo postavil? Je třeba, nevím, co je na tom napsané. Jo, ale počkej. Jo, Tribe of Omenias, ty to jsou ti podláci. Ti to tu mají, projdíte dole. Pustý. Tady mají i malou základnu. Tady další ložisko plynu, takhle to vypadá, když na tom není. Jo, tak moc to nedýchej, prosím tě. On k tomu půjde si tam rovnou čuknout. Mňami. Ty jsi dobrý, šéfe. Ne, nedýchnu. Ty kokos. Wow. Jo. Uf, se dusím. Já taky. Jo, plíce, kaput. 3, 2, ještě. Snad to přežiju. Jo, pohoda. Super, třetí na život. Vyzkouším rovnou ten, ty léky. Je rychlejší než maso. To tam bez tak vykrádal celý. Se škrábnu. Kam, tak tady to je mrtě pěkný. Ty vole, ty nemáš nic na sobě, pipiku. Takhle přece nemůžeš jít dál. Ale aspoň mu nebude teplo. No podle mě ono... je celkem přetížený. Ty jako trošku laguješ. Pipiku? Možná ještě načítá. Teď můžeš, vole, mrtvola. Jseš mě mrtvej, kámo. Tvoje mrtvola a kde je?
To je fakt bavit se s tomu roce. Vchodu. Bože. Vydržte to. Až úplně u vchodu, jo? Tam, jak jsme přišli. Dobře. Ne, vy dva tu počkejte, hlídejte. Okay. Já tam doletím portnoho, dám ho tam a přiletíme. OK. Trochu admin business. Čus. A Bortňo, bude klid. Bez tak našel ten plyn a chce ho si jen pobrat. Si myslím, že jeho Bortňa odletí sute sute. No to říkám, ty pičo. A dobrý. Pipiko, že ty si tam určitě zase něco někde sbíral. A my to na tebe čekáme. Po těch chlapci jdeme, já jsem víc připravený. Chceš udělat selfiečku ve čtyřech? Tak proč ne, no. Čekej. Tak ale s tím pozadím, že? Tady. Jsem povypadá líp. Dávejte po očku, bacha, tady doleva je škorpion, jo. Kam lezeš, prosím tě? Mazej vedle nás. Všichni do řady. Řepkins. Dobrý, náhledovka. Asi, já už mám asi 4 náhledovky. Si můžu vybírat. Když máš ten chodit, když máš tu chodící zásobu chytinu? Tak jdeme. Tady nahoře, přímo, tady za tím šutrem. Už se těším. Bacha tě neuspí. Já ho nevidím. Někde tu chodí. Neboj se. Já furt od tebe... Já furt od tebe slyším Joe, já už ho vidím, Skorpion. Mrtvej? Teď tě po něm. Ty můžeš slyšet ozvěnu, pokud... Ne, já slyším... Ne, já slyším jakoby, že jakoby jsi měl bugli ten jackpack, jakoby, že furt slyším to... Aha. No, nevím. Se chyba u tebe určitě. 44 chytinu, okej. Dívej tady rovně, to jsou zrovna Poláci. Duší. To je zajímavý, že máš na severu Poláky. Vepředu je Tyrannosaurus, přede mnou. Jo. Erexio, můj termik se lepší. Ten by ho zabil nahned. Hele, už jde na nás. Schovejte se, když tak... A jo, ty. Mohli bychom to tak nechat jako hodcem nahonit a... Jo, no. To tu sežere. Jo, no. Postavíme se až za ten barák a uvidíme, jestli projde. Oni tady mají soustru, lol. Mají všechno, no. A už jde sem, tak pojďte se schovat za baráček. Schválně si jim to zažere. Ty jsi ho zabil, jo? Jo, pardon, měl level 83. Sorry, já jsem si myslel, že on to no. Já jsem si myslel, že je sonější. Má tam prak, oštěp, železný a triko. Což je těch ničemu celkem. Pokud to samozřejmě je nějaký legendární. Jo, vybral je, pacholek. Haha, hajzlík. Vypík jeden. Kámo, to je dobrodružství, jak z toho spadá prstenu. Dobrodružství, ne prstenu. Obytína, ale ne. Tam má takový strašně cool název, vole, oni měli. Mordor. Jsme Mordoru. No a nahoře ten strom. Tam je nějaká světluška napravo od nás. Krása. Jo, světlušky se dají chytat taky. Myslím, že jít až do sklenice a používáš ji potom jako svítilo. Tohle to byla nějaká obří světluška, kolem které létalo hromada malých světluček. Koníček. Ekus. Krása věc. A tady máš svítícího, dívej. Tady toho můžeš Uspat. Tak jsi píčus, kámo? Bulldog. Level 200. Vidíš to? Musíš ho pečené maso, musíš mu dávat a tím ho ochočíš. A. Jedno maso, 2,4 ochočování. Takhle za ním budeš vidět, jak blbec půl hodiny a dávat mu to maso, až než ho dokonale ochočíš. No tak to by mě mrdlo, no. A pak si ho dáš na rameno a budeš s ním chodit. A to je pěkné zase. Co? Dej sem na prokuličky.
Nejdu pro žádný teď kuličky. OK. Potřebuju levo chlapci, protože si odobknu tolik věcí. Já hned přijdu za váma, jo? Mně se líbí, že mluví. Mm-hmm. Mě to úplně dělá dobře. Já bych typoval, že brzo umře. Víš to, jak to vždycky ta osoba, co se oddělí, umře jako první. A, my, a kam my půjdeme? Nebo jakoby, jaký tady máme cíl? Cíl máme vám to tady ukázat a zkusíme se dostat na druhou stranu toho. Jo, jo, jasně. Na druhé straně jakoby... stejně neprolezete ven, protože na druhé straně byste museli umět, a i když vy vlastně lítáte, teoreticky byste se tam mohli vyškrábat. To nevím, ale... Kde máte to, to napravuje ten velkodlak, jo, tamhle? Můžu potom vystřelit, zabijeme to. Potřebujeme potom velkodlakovi, teda jestli to je velkodlak. Zkus to, jo, když tak natáhnu na sebe. Má litr? Kilnus ho? Ne, ne, ne. Už běží, tak zkus to, pojď, pojď, pojď. Je mrtvej? Je mrtvej, pardon. Jo. Nice. Pojď se podívat. Má, je pěkný? Ty jo, ten má už svůj. Ale nevidím, počkej, já se rozsvítím. Klidně si vem ty šipy, jestli se ti hodí do budoucna. Oh, to je zajímavé. Kdyby si někdy požíval ještě. Už je vezmu uspalací šipy. Krásavé, z toho si možná jde uhočit, ne? No, nevím. Koukám, že tady celkem vyšlapaná ta cestička už. No. Jdeme nahoru? Půjdeme nahoru, no. Jdeme nahoru. Co to je? Je to brána. Jinej Halo, kámo. Nevidím ale piču, ale je to hezčí, když je takhle touká tma. Dodává to tomu takovou... Tady ti určitě nerozsvítím, že jo? Tady jsme v jeskyni. No, tak to je jasný. Ale před náma je, co je? T-Rex, teda malej. Hodí ty tyčinky. Kilněte ho. Nabím. A ti malí buldoci tady běží a svítí. To já nemůžu. Oni jsou dobří, že když je máš na sobě, tak oni se rozsvítí, když je v blízkosti nebezpečí. Aju. My jsme nebezpečí? Že tě na to upozorní tím, že se... Hele, koukej! Ty vole, ta je velká! Ale je pěkná. Setluška. To bylo jedna. Kámo, tak tohle to? To světlo tamhle, tak to je nádherný. Vidíte to? Kokos. Vypík tady jede, vole, s bičem. Já tak doufám, že tady mě to půjde vidět, vole. Ó, oh, to je taková krása. Cítím chytěna. Ej, počkej, nenecháme mi tady hlavně, kámo, jsme tady sami. Já se bojím. Oh, kámo, tohle je nějaká užovka, nebo co to je? To je nějaká mutace, vole. Kámo, zabili ho dobrý. Krabík, no. Takový zvláštní krabík. Ty kokos. Kam šli oni? Kam šli oni? Kam kde jste? My jsme na druhé straně. Kde na druhé straně? My jsme u těch portálů, červený, modrý. Aha, já běžím teďka, budu pod tím červeným, my jsme běželi jakoby tam, jak je ten další vchod nebo východ. Už tě vidím, jak tam střelíš. Je tam Karno. Ten může jít do píči. Tyho, to by stál prostě, kámo, s těma tvýma zbraněma. Uhu, zabosl. Ty, já mám damage 700 a ty 1400. Randál, že? Jiný damage. Jinak dvě brány tady jsou, ta třetí je zničená tam, jo? To je vidět, jak je. Jsou čtvrcová. To je hustý. Co když ji opravíme? Jsem zjišťoval, jestli se to vůbec dá a asi nic. Dobré. Ale jako tady má strašně zajímavý lore. Tubis! Bacha, bacha, bacha.
To už je Alahavel. Můžem tady dolů. Jdeme dolů. Ale já to tam první uklidím. To je Spinosaurus? Že jo. Ty vole. Je po něm! Trilobit. Ty jsi taky zajímavý. Z něho bývají perly a tak dále. A za tebou další. Tak ten jde, vole. Mě likvidujte. Rozbí ho. Vítěž ho, co 50, perly, ropu. 53 chytinu, kámo, z jednoho. No, tak zabij to dalšího a šetři si náboje a pušku, jo? Když tak je maďarovnou sekirku. Ještě tady jeden. Nabím. To je jak američtí výsadkáři normálně. Kámo, nejvíc chytinu. To je tam i další ten spajn. Nepřišel vám trošku rychleji? Musel jako. Jako naspínovanej krucina, to uběhl. Kámo, tolik chytinu, tak to vydrží, ty kokos. Plazněl ten chytin. Další chytin. Běžím. Co ti tu plazí? Nestřílej to. Oh. Říkám, šetři si životnost té pušky, použijí rovnou tu kladívku na něho. Mám jako meč, když tak. A hubí. Mí meč 100% jenom. Vodě, ano, na ně bacha. Na ně bacha, ono ní střelí. Využijte vody, jo, když tak. Mamo. On ti ho donese, dívej, aby se spodíval zblízka. Fakt? A jo? ještě je tam jeden. Ty krasavec. Jo, ten buglej v té skále. A jenom maso. Tady se můžeme napít zdarma. Ne, to byl morský ďas. Takový to jsou na to svetilku. Jo, vlastně, jo, s tím svetilkem, no, já jsem si říkal. Má v sobě taky šípy. Nalevo něco plave. Mhm. Aberantní diplo něco, vole. Čo, myš se mi odpojila výborně? Kámo, proč se mi odpojila myš? Kurva se mi odpojila myš. Wow, what the fuck? Co se stalo? Wow, kámo, what the fuck? Mě to prdlo zpátky? Joe? Joe? A co? Do prdlo, mě to prdlo zpátky, kámo, domů. Do moře, mě to prdlo do moře. Jak do moře, tak vydrž. Pán kamo, rychle, a musíš říct, my tady zabijí meduzy. A nemůžu se ani přepnout zbraň. Už je Megalodon, mám polovinu HP. Ty vole. Oh, já už další je mám. Oh, ty pičo. Stihl jsi to, hej. Ty vole. Nevím, jak je to možný. Nemáš bundu, ne? No mi to úplně rozprcalo. Hobový dřevo potřebuju. Mi to prostě, kámo, portlo do toho, do moře. To byl asi bug v textuře nějaký, který ti hodil dopryč. To si kurva píš, no. Udělal bychom nový cepín. Cepíny? Ano, ano. Ty kokos. Já jsem měl tři, ale trošku jsem je rozdal.
Jo, chce to zelený drahokamy na opravu, železný ingot a co to tam bylo? To mě posar. Zelený drahokamy jsou tady všude. Kámo, jsou jako takhle. Neznáte jedno z vás jakoby lore té hry, vole? Mě by to ty kamrtě zajímalo, když vidím tady ty struktury. Já o něm něco vím. Lech taky něco málo. Prostě lidstvo pokročilo takhle vysoko, ale pak se tam něco posralo a vyhynuli jsme. Blablabla, bla, pak nás tady prostě vytvořili odznova. To jsem tak nějak pochopil, jako. V nějaký době. Po hodně velký době. Všechno to začalo vlastně na Islandu, tam se sjednotil, jakože tam se sjednotil Rockwell, Helena, ta Japonka a ten Cezar. Pak šli spolu na Aberration, mám takový pocit. Tam z Rockwella byl ten boss, on se dal nějakým, tyjo, on do sebe něco nalil a stal se z něho boss vlastně toho Aberrationu. No. A potom to šlo do Extinctionu, kde vlastně tam jakože už pokračoval ten příběh a tam myslím, že někdo vcípnul a teď nevím kdo. Asi hodně lidí. Teďkonc má být ještě nový DLCčko a to je Genesis a tam je ještě živá Helena. Kámo. Helena je hologram, takže Helena tam vcípla. Kámo, já vůbec nevím, kdo jsou ty postavy Helena a tak. Ale musím to zase... Když máš Helena vytvořila... mapy, tak sbíráš ty Helena... jejich zápisky. Helena vytvořila všechny spisy dinosaurů, Rockwell vytvořil všechny recepty a ta Japonka, ta nevím, ta psala příběhy s tím Cezarem. Ty si radši o Japonci stejně neuměl, vole. No jasný, ještě je to v japonštině. Tak letíme. Jíha! Tak tady ten, no, jako, les je kurva. Bravo 6 going down. Letíme si pro Usamu Bin Ládina, připravte se. Ty jsi taky Bin Ládin. Zachyťte se těma cepínama na stěně. Na tom to bylo celkem epický, nebudu lhát. Že? Tak úplný Delta Force tady. Takový jakože, ještě k tomu ve třech, vole, to takhle dělat. Ke ve třech, je to někdo nebo co? ale ty nemáš glider a cepíry. Nemám, čas. My jsme noob squad, víš co? Noob squad? Víte takový, že jsem skromný, stačí mi to nejlepší. Počkat, tak to bych si měl na ten oblek, ale ne snad. Jakože jo, asi. Já žádný oblek nemám, bráho. Já ho taky nemám. Já jsem trošku zapomněl. Ty jo, tak tady to vypadá úplně jinak, bráku. Jsme tak hluboko v té jeskyni, že... A jde to ještě hloubějš. Ty kokoco. Nemá nějakou munici navíc? Já už mám jenom 6 nábojů. Jo, má všechno. Díky moc. Radiace! Já ještě jsem se... Cítím svoji třetí ruku. Nechoď tam! Dobrý pane, nepůjčil byste nám prosím to? Ne, dobře, tak ne. No tak to bylo všechno, můžeme jít zpátky. Počkej jo. Get out of here, stalker. Yeah. I found you, faker. Oh, no, no, no. Já jsem věděl, že potom mi doskočí. Já jsem poplnej. Běž blíž tý radiaci a hoď to tam, on tam bez tak proto poběží, když ho to zabije. Já to úplně cítím. Dokážu to cítit. Hoď to tam, dude. Kámo, ale jakoby... Jako to až dolů.
Kam letěl Joe? Až na dno. Kam dál? Ne, kam letěl do Joe? Do Operations jsem letěl. Jo, prej letěl někam do Operations. Někam dál. Jasně. Pohoda. No, Saron to flankuje, myslí si, že tam není nula radiace na levo. Ale on má oblek. Tak to je nic. Tak my vlastně můžeme koukat. No, je to tady pěkný, jo, hele. Je to kurva pěkný, no. Ale jakože, když dostali ty obleky, tak to bude ještě hezčí. Co si piješ? Nebo tom artefaktu půjdem domů, Prácho, tak už se já mám už asi, vole, hodinu a půl záznamu, vole. To je v píči, počkej. Chce žít se mnou za slávu monolita. Bych možná i šel, ale já mám oblek, kámo. Počkej. Monolit tě ochrání, věřuj mi. Já tam s tím teďka nějakou nemusím, jde o to, že já se chci dodělat čtvrtinku levelu a mám Vánoce. Kuk jak tam vypnul. Aláh tě ochrání. Vypni ho. To ne, byl moc zlej. Čeká se podívat, jak mám dlouhý, vole, toho video. Ty píčo. Hodina na 23 minut, ty kokos. Děkuji ti velice. Jak se z toho posral, ty vole. Nalezeno v hlubinách spálené země. Ale nevím jak vy, já už bych to možná bral i domů, vole. Já jsem stejně plný a jako je to na vás, že jo. No. Jdeme zpátky, ale. Příště sem vlezem s těma, zmacujtema. Příště vezmeme nějaký jír a půjdem. Jo. Tak jo. Ale vlastně my musíme úplně zpátky, hej. Já si ani nepamatuju cestu. Já vás příště vezmu spíš do Pavou. To bude větší sram. Nebo. Pavou si jsou sranda. Jaká je nejrychlejší cesta odsaď, protože kámo, je to fakt mrda, vole. Teleport asi. Jo. Ale to bych se musel portnout první. Ale tak jdem pěšky, třeba cestou najdeme ještě něco na levely. Já posubu no, jako kousíček, tak jdeme. Tak jdem. Online jsme jenom my čtyři. Tak jdem. Nevadí. Tak jdem. Pojďte už. Neboj kámo, udělám videjko pro makámo a snad se je dopřipojí potom časem. To Polak. Už jsme byli. Tady nahoru dole. Mluvá, jo. Jsme přišli. Jo, má pravdu, takže se pamatuju trošičku. Dobrý, ale jako užil jsem si to, byla to zajímavá cesta, kámo, uviděl jsem to hodně a je to tady strašně krásně udělaný. Fakt super to tady je.